Ahoj, vítejte u dalšího dílu našeho videopodcastu Five for Life, dnes s lékařem Danem Volným, co by vycházející hvězdou břišní chirurgie a plastické chirurgie. Ahoj, Dane. Ahoj, Honzo, děkuji za pozvání. Dane, ty jsi v Olomouci známý právě v té chirurgické oblasti. Působíš ve vojenské nemocnici tady v Olomouci. A zároveň si i na klinice pana primáře Zálešáka. Jak je možný, že jsi ve dvou oborech? Nebo jak ses do toho vůbec dostal? Jak ses ocitnul tady v těchto oborech? No, jak je to možný? Abych to pojal správně a uvedl vše na pravou míru, tak pracuji vlastně na hlavní pracovní poměr ve vojenské nemocnici. Takže naprostá většina mé pracovní činnosti je u té břišní chirurgie, kde vlastně provádíme výkony na operačních sálech od pondělí do pátku. Zatímco plastická chirurgie je, řekl bych, takovým doplňkem k tomu mému chirurgickému vzdělání, kde pracuji vlastně na dohodu. Slouží to především tomu, abych si rozšířil obzory v chirurgii, protože je to široký obor, kde vlastně každý specialista operuje jinak, takže to je asi takhle odpověď na tu otázku, jak je to možné, že se to dá skloubit dohromady. Souvisí to s tím, že jako mladý chirurg vlastně si můžu ještě vybírat tím, že vlastně v rámci svého specializačního vzdělávání jsem teprve 2 roky po škole, takže nejsem ještě nějak úzce specializovaný na určitý obor a proto pracuji na těchto dvou působištích. Ono, oba tyhle dva obory možná mají k sobě blíž, než by se na první pohled mohlo zdát. Zároveň panuje tady obecná představa chirurga, to jakožto něco si odřežeš, dáš jednu operaci a jdeš domů, což taky asi není úplně pravda. Ty operace netrvají hodinku, dvě, ale můžeš nám tady konkrétně k těm operacím něco říct? Samozřejmě, ono. Vlastně u nás ve vojenské nemocnici, my jsme nemocnice, dá se říct, městského typu. To je tím, když jak seš bydlíš ve velkém městě, tak většinou v tom velkém městě je fakultní nemocnice, která obstarává tu obrovskou operativu, kde tam spadá operace nádoru a tak dále. No a potom samozřejmě plno těch chirurgických diagnóz, které si taky vyžadují operaci a právě kvůli tím, že nádory mají přednost, tak se to nestíhá ve větších kolosech, jako je fakultní nemocnice. A z toho profitujeme my, jakožto vojenská nemocnice, kdy operujeme spoustu operací, které jsou pro pacienty nutné, protože třeba když máš velkou kýlu nebo tě trápí žlučník, tak je to prostě nepříjemné a snažíš se mít tu operaci co nejdříve za sebou. Takže k těm dlouhým operacím, třeba teďka i na vzestupu takový trendy na 20. století, je bariatrická chirurgie, která se zabývá tím, jak jako populace se máme dobře a tloustneme, tak vlastně dochází k operacím na horní části trávicího ústrojí a tím, jak se různě mění průběh té trávicí trubice nebo se zmenšuje obsah žaludku, tak se vlastně je to ten trend, který je v obezitologii teďka a to sebou nese i ty další operace, které jsou samozřejmě i takhle náročnější a věnujeme se jim taky ve vojenské nemocnici. Mm-hmm. Tam právě přicházíš na řadu ty s nožem, jakožto řezák. Já jsem viděl na Instagramu nějaký výsledky tvé práce, co se týče obvazu a krve nebo co všechno tam bylo. Takže bývá to leckdy řezničina, doslova. Přesně tak, ono. Vlastně říká se, že každá operace, která není indikována, je kontraindikována. Takže člověk by si to měl pořádně promyslet, jak moc ho trápí ten daný problém, pro který chce postupit tu operaci. To znamená, obezita je samozřejmě jasná, jsou tam určité indikační kritéria, že samozřejmě nebudeme operovat člověka, který má trošku faldík, řekněme, ale musí být už morbidně obézní, ale samozřejmě jsou tady konzervativní postupy, kterými se to dá dosáhnout, třeba že začnete chodit tady do Legends Gymu a snížíte svoji hmotnost. Takže každá operace samozřejmě přináší sebou rizika, ale pacienti to ví, podepisují informovaný souhlas, bez toho bychom je nemohli operovat. A je pravda, že samozřejmě ty operace, které provádíme, tak ty rizika jsou minimální, ne-li zanedbatelný, protože kdyby tomu tak nebylo, tak to v takovém množství nemůžeme provádět. Těch operací je spousta. A ty nejenom, že se zabýváš tím čistým zákrokem, tou chirurgií, v té aktivní formě, v té řezací formě, laicky řečeno, ale ty taky funguješ na ambulanci v rámci poradny? Přesně tak. A to je vlastně úděl toho mladého lékaře, vlastně samozřejmě ti atestovaní zkušení,
to mají v rukách nejvíc, takže my jim to musíme připravit a u těch větších zákroků samozřejmě pouze asistujeme a učíme se, ale učí nás to ve vojenské nemocnici skvěle. A vlastně potom je to fajn tím, jak jsme mladí, že vlastně toho pacienta vidíme od samotného prvopočátku až po vytažení stehu, takže vlastně ten příběh si s ním prožijeme. A leze je to hezky vidět ty výsledky, jak vlastně za váma přichází spokojení a pro představu třeba, když jste sportovec a máte velkou kýlu, tak prostě vás to omezuje v nějakém výkonu, že? A když toho člověka prostě mu ho lidově řečeno spravíme, on se vrátí do svého aktivního života, tak je nám hrozně vděčný a to je to největší zadosti učinění. Dané směny chirurgické, teda aspoň co já vím od neurochirurgů, se kterými jsem víc v kontaktu, můžou trvat aspoň v rámci fakultní nemocnice až 32-36 hodin. Vy na sále trávíte nějakou dobu, ať jsou to krátké operace, 2-6 hodinové, může být ta operace i delší. Jakým způsobem se stravujete na tom sále? Nebo asi to není tak, že řekneš v půlce operace stop, odejdeš do kantýny, tam si dáš guláš se šestíma knedlama a vracíš se zpátky a dooperuješ si člověka, zašiješ a jdeš domů. To je pravda. Jako taková první pomoc je, že máme skvělé sestřičky, které přiběhnou se sklenicí a s brčkem, sundají tam roušku a aspoň trošičku potáhneme vody, když už se cítíme dehydratovaní. Ale je to právě o tom připravit se na tu operaci. Jsou chirurgové, kteří, u kterých musíš vědět, s kým operuješ. Je chirurg, který to zvládne 7 hodin v kuse a nikam neodejde, někdo si tu přestávku třeba 5-minutovou dá. Ale je to právě i o těch stravovacích návycích. Já právě jsem rád, že já už jsem si to vžil tak trošičku už na střední, když jsem se začal trošičku věnovat cvičení a naučilo mě to vlastně nějaké té disciplíně, že člověk by měl být připraven, takže já vždycky na službu jedu s krabičkama, ať nevynechám ani svačinu, nic. A není to jako o tom, že bych se připravoval na nějakou soutěž, to už vůbec, ale abych se cítil dobře, protože když je člověk potom na sále v hypoglykemii a zavírají se mu oči, je to nepříjemný. Takže je to mi podat nějaký výkon, neohrozit sebe, pacienta a být pořád ve střehu. Ty zmínil skrabičky, to znamená, že seš spíš v nějakém vysokofrekvenčním stravování, jak se teďka módně říká, to znamená, máš více jídel denně, rozložených nějak, takhle to je? Víceméně jo, ale abych si počítal kalorie, tak to není. Bylo tomu třeba tak na vysoké škole během studia, protože když byly dlouhé prázdniny, tak člověk se zase do toho dostal, ale to už je opravdu dávno, takže spíš jsou to... Takhle se člověk snaží mít nějaký ten standardní příjem bílkovin, protože ty člověka zasytí a když potom člověk je sytý na sále, tak potom nemá chuť na nějaký takový ty bilboostky, co občas donesou pacienti, což je velký lákadlo. Tak, takže vlastně, ať by se člověk potom hned nenacpal někde u operačních sálů nějakýma čokoládama, tak je důležité být jakž tak vyživen. Velmi módní a velmi trendy, aspoň co já poslouchám v té lékařské sféře, je fasting, neboli přerušované hladovění, neboli stravování. O tom si myslíš co? No, těžko říct, no, spousta lidí na tom krásně zublo, třeba si shodou okolností můj spolužák, kterému se povedlo jako nádherný výsledek díky fastingu a pokračuje v něm. Já jsem toho zastánce, nebo nikdy jsem to na sobě neskoušel a ani jsem si o tom příliš článku nečetl. Pravda je ta, že teďka nedávno, když jsem byl na dovolené, tak jsem zjistil, že možná bych na to byl i celkem, že by mi to nevadilo, protože jsem vynechal pár jídel a myslel jsem si, že... Já jsem si původně myslel, že ty jídla musí mít, tak jak to mám už nacvičený léta letoucí, že to takhle prostě je a nejde přes to vlak. Ale když je člověk v nestandardní situaci a vyleze z té své komfortní zóny, tak zjistí, že to jde. Takže pokud to člověku vyhovuje a má to výsledky, proč ne, ale že by to mělo být nějakým trendem pro všechny, to nikoliv. Co si myslíš o čerstvých absolventech nebo medicích, obecně studentech, protože se své zkušenosti a z doslechu mám pocit, že tady panuje z řad lékařů a zkušených lékařů názor, že ta doba se mění k horšímu, že ten zájem o obor není takový jako dřív. Já uvedu na příkladu teďka, kdy studentka byla na praxi u lékařky a říká jí v průběhu vyšetření, já už mám být někde jinde, položila věci a odešla pryč.
Co si o to myslíš? Je to v pořádku tady tohleto? Ten zájem o obor je menší, než byl dřív obecně? Nebo je to jenom jeden výjimečný případ zrovna tady tohleto? Tak jelikož ještě nedávno, nebo bohužel už je to trochu dávno, ale byl jsem taky medikem, studentem, tak možná na omluvu dotyčné by mě napadlo, že třeba zbyla na praxi oboru, který moc nezajímá, což se nám taky stávalo, ale je to o nějakých takových těch úplně základních návycích nebo takhle o tom základním vychování protrpět to a nedat to najevo tomu lékaři a přistupovat k němu s úctou, protože se může tomu věnovat 20 let a hanit jeho obor tím, že někam spěchá. Určitě se to dá říct nějak lépe, s předstihem, aby to dotyčný o tom věděl, protože co vím, jak u nás probíhají praxe, tak u nás se vždycky studenti na všem domluví s primářem nebo se zástupcem a vše probíhá hladce. Takže samozřejmě takhle by to vypadat nemělo, ale stává se to. Takže spíš si myslíš, že je to jedna konkrétní výjimečná neúcta, než že bys to paušalizoval do obecných řád studentstva, čerstvých lékařů, nebo když se podíváš na sebe, což je pár let zpátky, co jsi ještě studoval, a teďka, když se podíváš na to, co vyšlo v téhle době z lavic do praxe. Bral bych to spíš teďka zase už toho opačného pohledu, protože teď už se to obrátilo a já si dobře pamatuju, jak je to nepříjemné, když člověk někde stojí na praxi v koutě a nikdo si ho nevšímá. Tak pokaždé, když vidí medika, tak moje první otázka zní, jestli chtějí dělat chirurgii. A když zjistí, že ano, tak si vyslechnu můj dlouhý monolog, což leckdy je asi frustrující nebo nudné, ale snažím se jim předat co nejvíc, protože nejlepší vždycky na těch praxích bylo, když se mi někdo věnoval. A nejvíc to třeba zahřelo na srdci, když jsem byl na zahraničních stážích, protože se mi během studia povedlo vycestovat třeba do Německa nebo do Portugalska. A když se prostě úplně cizí zahraniční lékař začne věnovat mladému medikovi, je to skvělý pocit. Takže snažím se vždycky říct nějaký takový ten základ, protože vím, oč danému běží. Každý chce udělat zkoušku z toho oboru, na kterém zrovna stážuje. V našem případě je to chirurgie. A jelikož tam ještě znám ty zkoušející, protože jsem tam byl 3 roky zpátky, tak probereme, na co se který zkoušející ptá, řekneme si nějaké základy operativy a oni většinou odcházejí s úsměvem, ať už jsou to angličtí studenti nebo naši. A je to velmi příjemné, protože to prostě musí se předávat dál, jinak to nemá smysl. Plastika a fitness jdou ruku v ruce. Mě teďka zajímá, když ty jsi na klinice u pana primáře Zálešáka, dostaneš se k nějakým větším aktivitám, k nějakým větším operacím, nebo co vlastně je teďka nejvíc trendy v té plastice, s čím nejvíc chodí lidi k vám na kliniku a co si nechávají měnit? Jasně. Tak na té plastice, abych se dostal k té první části otázky, tak vlastně jsem míle překvapen tím, že není to jenom o tom podržet tam nějaký háček, ale snaží se mi taky vštípit nějaký ty základy, protože plastická chirurgie se liší od té základní. Tam opravdu se dbá úplně na každý milimetr tkáně a nikdo se na tebe nezlobí, když tam operuješ 2 hodiny na malém prostoru, protože tam se jedná o ten zásadní kosmetický výsledek. Zatímco potom v běžné chirurgii, když je člověk v dutině bříšní, tak tam už jde zase o ten čas neprodlužovat to zbytečně a udělat to co nejdříve, ale správně samozřejmě. Takže abych se vrátil k té plastice, tak ty trendy samozřejmě vycházejí z nějakých asi stravovacích návyků 21. století a celkově té doby takové, jakou ji teďka vídáme na sociálních sítích. Takže dominují samozřejmě různé operace prsou, ať už jsou to zvětšení, zmenšení, modelace, ale podstatná část taky jsou třeba i operace břicha u abdominoplastiky, takzvaný u pacientů, kterým se kteří docílili vlastně snížení té váhy a teďka mají samozřejmě takový ten nezhledný převis. Což je pochopitelné, že se toho chtějí zbavit. A jsou to právě taky pro mě zajímavé operace, je to větší výkon, takže tam ten druhý operátor je potřeba, protože nějaké menší operace na prsu zvládne třeba z jeden zkušený plastický chirurg sám s pomocí instrumentářky sestry, zatímco na tom břiše je potřeba 2. Takže to jsou ty největší trendy. A jinak samozřejmě i plno výkonů v lokální anestezii, jako jsou víčka, ušní bolce a tak dále. A ty osobně? Jsi se sebou spokojený, nebo
seš už v čekačce k panu Zálešákovi s nějakou částí tvého těla? Jako samozřejmě řekl bych, že jo, protože ono ty priority se mění. A třeba samozřejmě, když jsem začínal s cvičením, bylo mi 16, základem bylo samozřejmě napumpovat bicák a tricák a šlo se. Jo, a teďka zase je to spíš o tom nemít ten převíz na tom břiše, zbavit se ho sám, bez nějaké cizí výpomoci. A vlastně kdysi jsem, nejdřív jsem měl období, co jsem hodně sportoval, čistě kardio, pak jsem se dostal k posilování a pak zase, když jsem byl na výšce, když má člověk zkouškový, plno studentů to zná, je to nahoru dolů podle toho, jak je kdy je zkouškový a kolik je na to času a prostoru. No a teďka vlastně se snažím hlavně udržovat i v té kondici takhle nějakým během, třeba minulý týden jsem doběhl svůj druhý půlmaraton a v životě by mě napadlo před 5 lety, že bych jako běhal půlmaratony. V čase? 1:38. Dobrý, hele, spokojen. To jako není vůbec špatný jo, čas tohle. Tak na to, že zase jsem přípravu úplně, jsem se na ní vykašlal, což je smutný, to bych tady ani říkat neměl, protože jsem tomu určitě mohl dát víc. Ale je to spíš o tom udržovat se v té kondici. Ona spoustu lékařů třeba běhá. Je to takový trend, protože je to nenáročný po té službě, když se potřebuje ještě vyvětrat. Vyvětrat hlavně hlavu, tak ten běh, ono je to známý. Určitě ty velký jména, ať už chirurgové, internisti, které vidíte na české televizi, na obrazovkách a tak dále, tak prostě většinou běhají nebo dělají nějaký sport. A vlastně, takže teďka tak kombinuju silový trénink tady u tebe s tím, abych si udržoval nějakou tu kondici přes zimu, protože v zimě je to nejhorší. Já jsem trošku spohodlněl a teďka už neběhám venku v zimě, což jsem na vysoké dělal běžně. Tak jsem si to kompenzuju nějakým halovým fotbalem, florbalem a tak dále. Takže k té otázce, k té spokojenosti spíš jako mi jde o to cítit se dobře. A to se cítím a to je pro mě podstatný. Když si sednu někdy vrací se nám kalhoty vždycky z prádelny, jak nám to perou ve vojenské, oni to perou na 90. A je pravda, že když mi to někde jako přijde, tak když to tak zapínám, tak si říkám, tak vesto je ještě dobrý, ale když ne, si to sednu, jsou ty stehna. Já, tak je ne, to, to jsou ty kvadricepsy. Já to bohužel ne. No stehna to. Gluteály? Abychom byli upřímně, nalili si trochu čistého vína, tak jako samozřejmě lítka nikdy nebudou nějak obrovský. Jsme nevyhráli asi ani jeden. Ale to chci dodat, že vlastně za to jsem ti hrozně vděčný, protože vždycky se mi všichni smáli, že mám malý lítka. Ale ty jsi ukázal na tohle, tady máš ty menší. Ale já lítka nemám malé, já je mám tak velké, jak spolumajitel Legends Gymu Jan Doležel. A to je velká výhra. To je velká výhra. Takže za to ti děkuju osobně. Rádo se stalo. Daný, jak jsem zmínil na začátku, ty jsi stoupající megastar a to nepřeháním, protože já o tobě samozřejmě slyším nejenom tady ve fitku, nebo vidím tě tady poměrně často, ale mimo to o tobě jsem slyšel i dřív právě z řad lékařů a už i za dobu tvého studia, protože ke mně chodí cvičit taky pár lékařů z fakultky. Tak to byli známí kluci, já jsem jim řekl, ať ti to řeknou. No, spíš jsou to holky teda, ale ale samozřejmě zmiňovali to, že jsi pohledný kluk, ale zároveň s tím, že jsi jako šikovný budoucí lékař. A to jen tak na okraj, ale mě zajímá, Dan Volný teď stoupá někde dál a kde je to dál, co je tvůj cíl, kam chceš dojít? No, být prostě dál, než jsem teď a postupně den pod ní se učit nové věci. Ono, vlastně ta medicina má tu výhodu, že vlastně, ať už jste jakýkoliv, jestli člověk je rodinný typ nebo hrozný kariérista, já si nemyslím, že bych byl úplně vyloženě extrém na jednu nebo na druhou stranu, tak si tam každý najde to své. Prostě když se chcete věnovat rodině, tak prostě si vyberete obor, kde jako člověk je ambulantní specialista, když má svoji ambulanci, tak to časově se dá úplně v pohodě zvládnout. Když zase chce zažít pořádný směny a velkou kariéru, tak jde do nemocnice a na nějaké obory, které se vážou s službami a tak dále. To je tvůj případ teďka teda, ale ta chirurgie je takový kovbojský obor. Ano, ale souvisí to i s tím, že vlastně jsem pořád jako mladý chirurg a ten drive tam je. A především to souvisí s tím, že mám tu skvělou podporu. No, vždycky je to o tom, když to má člověk doma v pořádku, tak v té práci, ať už se děje cokoliv, tak vždycky se vrací domů a tam je to v pohodě, všechno z práce zapomene.
Takže tím, že mám přítelkyni, která to všechno toleruje, i ten počet služeb, tak je to skvělý a daří se mi. Takže jsem za to vděčný, že to je tak, jak to je, a samozřejmě ty priority se s rokama můžou měnit. Všichni stárneme a potom už ten pohled na věc je jiný, ale zatím je to takhle a doufám, že se bude dařit dál. Mm-hmm. Já bych přece jenom ještě trošičku zabrousil zpátky k téhle otázce, z které se tak jako hezky, ne že vyvlekl, ale vyvlekl. A já si myslím, že tak, jak máš nakročeno, tak by si mohl směřovat, a teďka je, možná to je stejný, jako jde to v ruku v ruce, ale směřovat buď tím univerzitním směrem, mohl by se dostat do nějakého vyššího postu v rámci univerzity, nebo tím směrem vedoucích pozic v rámci chirurgie určité sekce, a nebo teďka tady panuje v republice, tak trend mi taky přijde, je tady velký úprk lékařů do zahraničí. To tě neláká třeba tady tohle? To vůbec, to jsem si právě vyzkoušel jako student a to byla jedna z nejlepších praxí a takhle životních zážitků, co jsem měl, když jsem po čtvrtém ročníku vyjel do Drážďan do Německa. Ono to sice není vůbec daleko, ale čtvrtý ročník studenti medicíny ví, že je takovej příznivější ve srovnání s tím třeťákem, tak jsem si říkal, že si tam nějakou praxi, kde něco zažiju a kde mě vyždímu. A když jsem přijel do těch Drážďan, tak tam jsem stážoval právě na klinice plastické chirurgie a chirurgie ruky, což vlastně jenom tak ještě pro vysvětlení, teďka se celou dobu bavíme víceméně o té estetické stránce věcí, ale plastika je vlastně obrovský obor, kde se hlavní gro té operativy je rekonstrukční operativa. To znamená funkčnost. Pacienti, kteří si třeba pořezají ruce na cirkulárce, tak vlastně tam jsou plastici, kteří vlastně replantují zpátky ty prsty. Nebo jsou to různé nádory, kde vlastně pacienti mají z důvodu nádoru ať už kůže nebo měkkých tkání různé takhle deformace po těle, tak tam přichází plastici a operují. No a vlastně to se pojí s velkými zákroky a ty jsem tam zažil. No a pochopil jsem, že samozřejmě operujeme stejně i tady v Česku, ale prostě tam jakožto Čech jsem byl víceméně, dá se říct, z východní Evropy, nebo ne tak úplně, neřekli mi to explicitně, ale tak dávali to najevo. Takže prostě člověka vyždímu. Potkal jsem tam právě jednoho mladého kluka ve výtahu a ptal jsem, na který patru jedu, a tak z té němčiny jsme pochopili, že ani jeden z nás není Němec. Tak jsem zjistil, že to byl mladý Slovák, který tam nastoupil na chirurgii nějak 2 měsíce zpátky. No a říkal, že vlastně ten nájem zatím platí zbytečně, protože jde na 7 do práce a dřív než přes 10 večer ještě doma nebyl. Takže ono, samozřejmě veškerá ta prestiž, která je s tou prací v západních státech spojena, se pojí s tou dřinou. Takže to jsem teda pochopil, že ne, že bych byl jiný, ale že ty podmínky tady máme skvělý a dá se tady víc skloubit i nějaký osobní a rodinný život s hezkou kariérou, než ty počátky v tom Německu, kde si to člověk musí prvních 5-10 let hrozně vydřít. Takže zahraničí jasný, že úplně asi ne. Takže potom se teda nabízejí ty dvě druhé možnosti a ty možná jdou i v ruku v ruce. Právě, no, takže tak jak to je, je to nejlepší, jak to mohlo být. Kdyby mi to 2 roky zpátky, když jsem nastupoval, někdo řekl, že to takhle bude, tak bych tomu nevěřil, ale takhle jsem spokojený a věřím, že to tak zůstane. Dobře. Dani, my teďka přejdeme k rychlým otázkám. A já budu rád, když mi na něco nejrychleji odpovíš. Pokusím se. Jdeme na to. Plastika nebo břišní chirurgie? Chirurgie. Moře nebo hory? Hory. Blondýny nebo brunety? Blondýny, tady není o čem. Party nebo knížka? Na rovinu party, knížek už bylo dost. A Legends Gym nebo... Legends Gym, tady není o čem. To je náš Dan Volný. Dani, díky za to, že jsi tady byl. Díky za pozvání.